tady Ocean Blog a uvidíme, jak nás to bude bavit, případně vás. Já tyhle ty typy her mám rád, takže uvidíme, co tady zvládneme udělat. A objevili jsme se na ostrově a vypadá to, že to bude podobné jak Skyblock, to znamená survival a nějaké módy. Máme tady questy, getting locks, ok. Tak rovnou začneme. Hrál jsem Skyfactory 3, 4, různý skybloky a myslím, že nějaké triky nebo vychytávky si ještě pamatuju, takže uvidíme, jak nám to půjde rychle. Tak, quest complete. A co tady u těch typů her rovnou vždycky dělám, je potřebuju prostor, takže něco tady vytěžíme, uděláme si nějakou větší plochu. Co tady máme? Dřevo. OK. Uděláme crafting table. Půjdeme takovo dvě řady níž. Truhla. Hodí se určitě. Dáme tam tady ten bordel. Tak, kontrola, jestli se vše nahrává. Tak, dřevo, ještě nějaký potřebujeme. Tak, já slyším hru, ale ne ve sluchátkách, takže to pak ještě doladím. Ale Ultimine is inactive, OK. Random reward, OK. Aha, získali jsme Obsidian Boat. A co pak máme tady? A další úkoly. Trinkets. OK, to nevypadá špatně. Storage, exploration. A lodička. Loď a truhla, OK. No, dotěžíme tady ten strom. Chvíli dá, takže kde máme tu truhlu tady. Co potřebujeme? Potřebujeme určitě na tinkeringy, takže jak to je? Takhle, ne, takhle, crafting station, OK. Crafting station. Bude lepší. Tak. Crafting, part builder, tinker, OK. Určitě sekera a krumpáč. Part builder, OK. No, vychází nám to akorát. Teď má nějaký materiál. Začneme dřevem. A
pokračovat. Tak. Hop. Wooden tool binding. Tool handle. A na sekeru tohle. Složíme to dohromady. Máme první sekeru. A quest complete. Tak se mrkneme, co dostaneme. Bar chest a pattern. OK. Dobrý. Tohle hodíme sem. Bar chest hodíme sem. Tohle se nám bude hodit. Tak to dáme takhle. A odtěžíme kousek. A vytěžíme zbytek dřeva. Tohle nám ještě nefunguje. To asi bude součástí nějakého questu. Ale uvidíme. Tak. Všem pár kousků. Tohle je zrovna taková ta nudnější část. A budeme pokračovat. Základem je mít hodně materiálu, pak se dá kraftit a vymýšlet, co potřebujete. Tak, už nám to spadlo celý. Oheň pálí, se nedá nic dělat. Tak, dřeva, všeho možného popadalo hromada. Myslím si, že všechno se bude postupně hodit. Tak, máme dřevo, seplingy, jabka, vodičku uklidíme. Cibulový semenáky, tak teď by se nám hodila třeba metok, tak potřebujeme krumpáč, jasně, jak to bylo, krumpáč, sekera a tool handle, takhle, krumpáč, sekera a sestavíme. OK, to nám pomůže trošku tady potěžit tu hlínu. A uvidíme za chvíli. A co nás čeká tady v tom ostrově. Takže tak jo, pokračujeme. Nahrávání. Nějak nám blbne zvuk, ale to vyřešíme. Takže, co jsme tady udělali? Nic. Byla tma během chvilky. A plně si nejsem jistý, co tady je za moby. Do vody se mi nechce. A uvidíme, trošku tady potěžíme tu hlínu, stáhneme to o jedno patro, ať máme víc místa na stavění. A takhle, jaký dřevo nemáme, šup, opravit. Oheň radši nebudu rozbíjet, nevím, co to udělá. Zatím jediný světlo, který máme. Tak. Tohle nejde. Proč to nejde? Pickaxe level, OK. Bordel vyhodíme. Těžíme nějaký cobblestone, uděláme pec
A vypálíme nějaký dřevo, ať máme torčky a trošku se tady osvítíme ten ostrůvek. Tak, kolik 7, ještě potřebujeme. Complete, 8, super. Takže nějaký úkol se nám splnil. Jo, potřeba 8 gravelů, 8 sandů, 8 dustů. Ultiminer, aha, tak tady máme, tady se nám odemkne Vine Miner, Ultiminer, nebo jak se to nazývá. Šup, pec. Pec nám spadla. Takhle. Co potřebujeme? Potřebujeme saplingy. Potřebujeme písek. 8 písků. Máme. 16 klejů, dokonce. Pěkně osvícený dno, vypadá to, že to bude pěkně hluboký. Takže. Tak, co ještě potřebujeme? 8 dustů. Tak ten se obávám, že tady jen tak nebude ležet. Takže šup. Asi víte, co potřebujeme. Potřebujeme hammer, jestli se to tady tak nazývá. Kde máme věci? Tady. Tak, hammer. Šup. Kamenej, OK. Tohle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, úkol, hotov. Jedenkrát kompres cobblestone, ultiminer, berem. Tak. Jo, pravým tlačítkem, ultiminer, inactive. Čím se otvírají? A, tady. Trinkets a máme tady Ultiminer, takže Shapeless určitě ano. A co my uděláme? Šup. A je to, máme všechno tady. Z hlíny je hlína, to nám nepomůže. Takhle opravit. Zarovnáme tuhle řadu. To už vypadá jako větší plocha. A stejně pak budeme stavět na vodě, takže. Jo, stejně rozbijím. Stromečky. Mačkání shiftu pomáhá. To je dobře. Ultiminer funguje. Skvělý. No tak teď už to bude. Jedna báseň. Nejhorší je těžit tady ty po jednom a ještě s pomalejma nástrojema, takže samozřejmě začátky jsou vždycky zábavný, ale pozdější začátky jsou zábavnější. Tak. 41 cobblestoneů. Uklidíme. Tak.
Přemýšlím, co potřebujeme. Máme tady tohle hotový. Hammers máme, takže máme gravely, autohammer, lost trinkets, to nemáme. Clay, water, dripper, ok, dripper, dřevo, button, sticky nějaký, ty máme tady. Hop, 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 jeden button. Jo, tam bylo něco jiného, tam bylo tohle, sleby. Tak, dripper. Aha. Takže tam je nějaký, tam se naplní nějakým obsahem. A uvidíme, co to udělá. Dobře, pokračujeme. Náhodná odměna. Blessed Earth, to je co? Spawns passive mobs, ok, dobrý, super. To se nám bude hodit. A nemáme místo, takže potřebujeme truhlu. Tak. Truhly se nespojujou? Nebo je to nějakou funkcí? Aha, když dáte shift, položíte, tak se nespojej. Když nedáte shift, normálně položíte vedle, tak se spojej. Super. Co máme? 4 stringy potřebujeme. Crafting. Stroje nemáme. Loot. Crate. To jsou asi tady ty. Se podíváme. Teď když je den. Tak nás snad nic nezabije z vody. Jo, jde to teda pěkně pomalu. Co nám vypadlo? Mycelium. Tamhle nějaká pěkná průrva. Máme taky. A mrkev. To jsme si teda pomohli. Campfire. Ale máme tady coal. Uhlí. Takhle není nic vidět, ale zvenku jo, to je zajímavý. Tak, ok. A co potřebujeme? Potřebujeme ty torče, že jo? Takže šup, šup. 32 torčí by mohlo stačit. Ještě máme tady. F7. Hop. Trošku tady osvítíme. Vypadá líp a líp, kdyby na nás museli zaútočit hnedka nějaký příšery. 12 torčí zbývá, to nevím, jestli zvládneme osvítit úplně komplet. Možná nějaký místa zbydou, ale to se nedá nic dělat. Takž, takž. Ještě máme nějaký uhlí, takže to můžeme dosvítit. A kde máme? Tak, 3 přesně, to je 12 kousků. OK. Tady ta vrstva půjde pryč. OK. Tady už to vypadá dobře. Tady to vypadá dobře. A poslední dáme na tuhle stranu. Super. Takže. Já vlastně nevím, jak dlouho nahrávám.
Nějakých 20 minut dohromady. OK. Tohle si schováme. Mrkneme, co jsme dostali, či dostaneme. Mini utilities, plus art. Aha, oni se nám tady otevírají. Flux core, super. Otevírají se nám tady další a další úkoly. Wooden spike, stone one, no. Tak. Vidíte, tak můžeme rovnou otevřít nějaký další. Šup, one. No. Nejdřív takhle. Dřevěná, ne, kamená. Hop. A co pak dostaneme teď? O. Tady farmařit nebudeme, takže. Co pak tam máme? Tady je nějaký collect all. Jeden silikon. Haha, super. Ne, jeden. 32, pozor. To se bude hodit, to je dobrý. A 8 flux core. No, tak, paráda. Takže, dřevo, prostě důležitá věc určitě. Přičně také přimáčkny vždycky. Přes shift trošku tomu pomůžeme. A nevím, proč se vpravo ukazují ty titulky, to pak někde vypnu. A tady trošku ještě nějaký dřevo. Samozřejmě, že by nám to hnedka zničilo nástroj, takže tohle třeba torčí. Šup. Pozbírat bordel, nahoře už nic není. Nějakých... Ještě tady zbyly. Ta tráva je otravná. Vlastně to přimáčklo. No tak vyrostete, vyrostete. 42 bloků dřeva. Paráda. Dřevo se prostě bude hodit na všechno, na truhly, na nástroje. Takže když tady uděláme nějakou farmu, tak to bude úplně v pohodě. A odtěžíme ještě kousek kamene. Když bychom to mohli dělat tímhle. Co nám to udělá? Gravel. Tady cobble. Jsem viděl nějaký sluice, ok, oak, dřevo, dřevo, stick, to je v pohodě. Any mesh, cloud mesh, 5 stringů, takže fakt budeme potřebovat nějakou bavlnu. Spinach, cotton, ok, máme cotton. Potřebujem kamu, kama. Tohle je to ono, co potřebujeme, kama. Small blade. Tu binding a kama. Tohle. Je to ono, nebo si to pletu? Mě prosím nedodávejte, ale... Ta by to měla umět, ne? Pokud úvody uděláme... Jo, je to ono. Šest. OK. Zase nám zapadá slunce. Se bojím nějakých příšer, co tady polezou z vody. Takže ještě
ještě budeme potřebovat dřevo, možná uděláme nějaký přístřešek. Vysoký strom, super. Ten přístřešek možná udělám za pomoci tady té hlíny. Pozor, nějaká díra. Máme nastaveno. Normál, normál. OK. Sluice. Sluice. Jasně, tři a tyčka. Se jak to mohlo být. X nebo tohle. Tohle. Dobrý, nerozbije se nám to na součástky. Dřeva máme teďka. Dost, jakž takž. Zatím žádný příšery na mapě nevidím. A si tady odtěžím trošku dřeva ještě. No, v rámci možností tady udělám nějaký přístřešek, takže asi buď mimo video, nebo uvidíte v dalším videu o nějaký postup. Tak jo. Díky za zhlédnutí a pokračování v dalším videu.